Tak bestie 70 korun, jdeme na to. Si budete vůbec chtít něco vidět. Aha, tak zatím tady nic vidět není. Ale je to jako bludiště. No, tady už něco svítí. Když procházím něčím. Co to bude? Nic to nevidím, je to jenom tady černý světýlko. Zatím nic. Tady nějaký stroboskop rombliká. Zatím je to jako bludiště jenom. Je tady slyšet srdce, jak bouchá. Jo, tady je to srdce. Ale není to vůbec tady vidět. Kde je jako východ? Počkej, tady východ není. Jo, tady je východ. Je srdce játra. Tady už lezu nějakýma těma střevama asi. Ale moc tu jako nic není vidět. No, za mě blbost je to celkem. 70 korun. Tady to má být soft, jo. A tady už budu asi vylejzat konečníkem. Vypadá to, že teď jsem v tom jejich, v tom vocase lezu. O, teď jsem do něčeho naboural, tak nevím teď kudy. Jako nějaký slepý, nebo nevím, jestli se teda projít. Nedá. Takže tady se asi musím vrátit, když to prošel. Ne, to se nedá projít. Tak musí být cesta jinde. Jo, tady je cesta, aha. No moc toho neuvidíte na tý, v tom videu, no. Kdybych věděl, že to bude tak tmavý, tak tady na kameře si dám i noční režim a možná by něco bylo vidět, ale pochybuji. Rukou už mátrám kudy, protože jinak bych to neviděl. Tady to je co, jako? Je tady. Tady vylezu, tím moc jsem asi. Kudy se leze, tady se leze ven prděl. Mě to vysralo. Jo. A tady jsem už cíli. Takže to bylo za 70 korun, bestie. Nic moc, za mě 10%, celkem blbost.